Tak drazí moji, já vás zdravím z Hriňovských lazů. Tam v dálce odchází právě Jožo Kučera s mojím mužem se podívat na ovce, abych já si tady mohla natočit svůj videodeníček. A já právě jsem na místě, velice inspirativním, překrásném, nádherném, kde už jsem měla tu čest být zhruba před 5 lety, kdy tady nic z toho, co teď tady vidím, nebylo. Jako například tato stará, troufám si říct, nejstarší koliba na Slovensku, rekonstruovaná, funkční, překrásná, z roku 1645. Tady je letopis. A já jsem poprosila Jožka, jestli bych si mohla udělat videodeníček a zachytit si svůj videodeníček právě s tématem individuálního salašnictví, které zdá se mi v ideji zapsat karpatské pastevectví a salašnický způsob chovu ovcí a původní valašku do nehmotného kulturního dědictví pod ochranou známkou UNESCO je právě tady přesně viditelné a nádherně zpracované, protože Jožo Kučera jako stále ještě mladý chlap žije na hospodářství, kde právě prvky individuálního salašnictví téměř až archaicky udržuje právě tím, že tady má stavby, které se toho individuálního salašnictví týkají. A tady právě přede mnou je stará rekonstruovaná koliba, kde dokonce mohou lidé i přespat, jak říkal Jožo, nově poskytují možnost přespat v této staré kolibě. A paradoxem je, že tu jezdí zahraniční turisté a málo kdy Slováci nebo lidé z tohoto kraje ví, jak vzácnou unikátní památku tady mají v podobě této nádherné rekonstruované koliby, která je překrásná, malebná, nádherná. Tak, já bych ještě vzala záběr na košár ze štípaných, asi nepůjde vidět. Jožo vlastně se snaží se svými přáteli o repliky, ne ani o repliky, ale vlastně snaží se znovu do hmoty přivést ty prvky, které dříve byly zaužívané v minulosti, a je to nejen koliba, ale tam nahoře můžete vidět nádherný košár, který vlastně je ručně dělaný ze štípaných, dalo by se říct, jakoby takových plátů, a není tam ani jeden hřebík na tom, což je úplně neskutečné. A tady je například prostor na uskladnění sena. Já nevím, jak se to jmenuje, takže jenom na to beru záběr, že třeba i takové stavbičky Jožo na svém hospodářství má. A když jsem tady, tak jsem strašně dojatá. A protože vidím chlapy nahoře, těžko se mi i mluví, když se dívají mojím směrem, ale chci říct, že tohle místo je neskutečné, co Jožo se svými přáteli tady dokázal. A právě přesně takovéto místo si dovedu představit, že bude zapsané jako nehmotné kulturní dědictví pod ochranou známkou UNESCO, protože přesně takhle by to uchování dědictví našich předků mělo vypadat. A já jsem z toho tady úplně nadšená, protože vlastně ta ukázka individuálního salašnictví v podání rodiny Jožky Kučery a samotného Jožky je unikátní. A tady se přesně člověk dotkne té historie, kterou sebou, a té kultury, kterou sebou valaška na
svých nožkách při valašské kolonizaci ve 14. až 15. století přinesla až do našeho kraje a procházela i tady tímto krajem samozřejmě. A proto mám radost, že Jožochová, původní Valašku, už podruhé od nás bral plameného berana a nějaké jehničky a já se velmi z toho raduji, že v tomto krásném prostředí může původní Valaška jako nositelka kulturního dědictví žít. A já jsem z toho tady nadšená. No, dochází mi slova. A tak aspoň vezmu, když už jsem tady, nějaké záběry na tu nádhernou starou rekonstruovanou kolibu. Vidíte ty nádherné trámy. Tady je korytko. Unikátní zamykání. Takhle se strčí ruka. A kdyby zloděj chtěl si otevřít kolibu, tak dokonce zevnitř můžou useknout prstíky nebo ruku. To zamykání nepůjde moc vidět, protože tu je tma. Ale tady takový klíček, já to neumím vytáhnout. Takový klíček dřevěný. Vidíte? A takhle zevnitř se ta koliba krásně dá zavřít. Tak. Tady je ohniště, kumran. No, vzadu je prostor na ukládání syra. Tam se nesmí, to je zakázané. Jediný prostor, kde se může, je tady. A tady právě můžou přespadnout sležníci, kteří by si chtěli tady ten zážitek ve staré kolibě užít a podpořit vlastně to Jožkovo snažení, které primárně vychází z jeho srdce, což je neskutečné, z jeho srdce a z lásky k tomu kraji, kterému se říká Hriňovské lázy nebo Hriňovské lázy. Tak. No. Já si ještě pár věcí natočím pro svoji potěchu. Ale nemám vůbec slov, protože jsem tu po 5 letech a tu se tolik udělalo roboty. Tu se udělalo tolik roboty a je to s takovým citem v té krajině zasazené, že to je jedinečné místo. Všude jde vidět člověk a všude jdou vidět ty Jožkovy ruce a ty ruce chlapů, které on dokázal vlastně svým duchem strhnout a natchnout pro to místo, v kterém on hospodaří, v souladu s tradicemi našich předků. Za mě to dávám všem, kteří se na tom tady podíleli, jedničku s tisíci hvězdičkami, i když hodnocení nemám ráda. A možná ještě natočím nějaký druhý díl. Jedeme domů a až budu pást naše ovečky na našich kotároch, tak určitě si vzpomenu, že tady pase ovečky Jožo a na úrovni srdce s tímto místem budu propojena jako ze vším, co je na Slovensku a co na Slovensku obdivuji, miluji. A touto cestou se snažím zprostředkovávat, aby to bylo uchováno, protože je to obrovské dědictví našich předků. A já to prostě vidím a vnímám a jsem šťastná, že ještě existují lidé, kteří to ve hmotě žijí a kteří, ať jsou považováni třeba za blázny, jako je právě Jožo, pravděpodobně musí být považovaný svojí generací za blázna, že takovou dřinu dělá a v jeho tváři se to zračí. V jeho tváři se zračí ta dřina, všechno to odžité, ten pot, který tady prostě při budování tohohle nádherného místa prostě cedil krev a pot, ale je to poctivé žití, jedinečné,
a má hluboký smysl a já si takových lidí neskutečně vážím a jsem šťastná, že takové lidi znám a mám možnost jim naslouchat a být s nimi aspoň na chvilku. Někdy jsem plná takových dojmů, že to nedokážu ani emočně zpracovat, ale jsem za to nesmírně vděčná. Pro tuto chvíli se loučím a brzy na viděnou nebo naslyšenou. Loučím se z místa zvaného Hrnějovského vazí. Od kolibí, kde můžete skutečně vidět užitou tradici a dotknout se hluboké historie.